Ahoj děti, na straně nadepsané L, plný kruh, jsme již u třetího cvičení. Prosím, přečtěte mi zadání. Přečti řádky. Vezměte si záložku nebo bílou pastelku a pustíme se do čtení prvního řádku. Jste připraveni? Jdeme na to společně. La la, la, protahuj to pořádně, la, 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 to je jako kdybychom zpívali nějakou písničku. Tak fajn, ještě jednou první řádek, jenom vy, budu ukazovat. Jdeme na to. Výborně. Pro kontrolu ještě jednou. Já zopakuji po vás. La, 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 la. Přejdeme na druhý řádek. Pozor, tady už se nám mění motýlové, tak jdeme na to. Nejdříve společně. Ma, la, Ma ma la Ma prozáhneme la Teď by sami jenom budu ukazovat A ještě to po vás zopakuji. Ma, la, ma, ma, la, ma, la. Výborně, tak a závěrečné procvičování pomocí interaktivního cvičení. No a můžeme trošku zrychlit. Trojka. La. La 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 Ma La Ma Ma. La. Má. La. Výborně. Tak to by stačilo. Já si myslím, že cvičení 3 máte dostatečně procvičené, abyste to mohli někomu přečíst. Prosím, pochlupte se někomu.